Ahoj, tady Alex89, vítejte u mýho videa. Pro tentokrát se podíváme na Zaklínače. Je to Zaklínač 1 a nikdy jsem ho nehrál, blíží se nám 3. Má to být uzavření trilogie, tak jsem řekl, že by se ho konečně mohl dohrát. Já osobně Zaklínače docela zbožňuji. A původní příběhy napsal Andrej Sapkowski a v několika povídkách, který potom sdružil do knížek, a celou ságu pro něj uzavřel potom vlastně o celý povídání o Zaklínači právě v sádce o Zaklínačovi, která má asi 5 docela tlustých knížek, i také doporučuji si přečíst, je to skvělý. Tahle hra od polských CD Projekt na ty knížky navazuje, ale je to udělané tak, aby si to užil každý, ať už jste to četli nebo ne. Nebo aspoň tak to psali a nicméně my si dáme novou hru. A mám rozšířenou edici, takže si zahrajeme si původní hru, pak si možná rozšíříme. A obtížnost si dáme střední, tak jak by to bylo. Ovládání dáme... Zkusíme takhle, klávesnice myš, já jsem tak zvyklý hrát v podstatě všechno. Co jde, tak buď klávesnice myš, anebo ovladač, málo kdy. A podíváme se na to, mělo by to začít asi nějakým úvodním videem. A původní video jako intro k celému najdete určitě na YouTube někde, takže není problém ke hře, to je skvělý a tohle už bude hra. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplýtvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se Zaklínači. Modré hory severně od Kedve. Rok 1270, 5 let po Velké válce. Kde to jsem? Lež, všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde zbyl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Jsme doma. No, přiveď Triss.
Čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Špatně, co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny. Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Tris. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, my... Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kermorhenu plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočiň si. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní. Je sám. Magistr slíbil 50 orenů za každýho hnusáka, co zabije. Vesemire, máme společnost. Zamykám bránu. Geralte, popadni meč z toho panáka. Tak, super, to bylo první úvodní video k Zaklínačovi a dostává nás do příběhu, moc z toho teda neukazuje, ale jenom abyste, ti co jste nečetli knížky nebo ságu, tak celá sága končí v podstatě tím, že Geralt umírá se svojí velkou láskou, jednou čarodějkou a Yennefer se jmenuje, odplouvá do alternativního světa, v podstatě tak nějak to tam je zobrazený, kde teda přežije. A nicméně pro svět je mrtvý. Pro tenhle svět, pro svět taky do té doby žil. Jinak Zaklínači to jsou lovci monster, ale věřím, že to všichni víte. Pokud ne, napište dolů a udělám klidně na to solo video, kdy vás seznámím jak s knížkama, tak s celým tím příběhem, abyste věděli, na co to teda navazuje. Samozřejmě věřím, že během hry nám to celý kluci rozeberou, aby nás dostali. Nic, teď se do toho pustíme a pomocí už teda sebe meč. To je vlastně zajímavý systém, ale tomu zkusíme tak. To má zajímavý klikací systém, si myslím, že to dostávám. Tak, když kliknete, zaútočíte, pokud se zobrazí takový ten plamínek, to vypadá podle mě, tak rovnou útočíte dál, pokračujete v sekvenci a počkáme v ukázce, dopovím. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Tak, režimu kamery přes rameno to máme teď, pohybovat to VSAD, to děláme. Myš, shift, odemknem kurzor myše, že když zmáčknu shift, tak se dívám a jenom pohybuju. To ale já nepotřebuju. Tohle mi fakt vyhovuje. Jsem na to zvyklý i z divíčka, když hrajem, to není takový problém. Asi si upravím potom ovládání, protože některé ty funkce by tam měly být fajné. Tady je nějaký deník, na to se bude asi hodit. Což je všechno, co už nám říkali, takže to dáme pryč.
Jinak ty útoky pochází tak, že kliknete a v podstatě při zobrazení správné ikony pokračujete v dál sekvenci. Ta sekvence v podstatě by měla vycházet přímo z té knížky, protože každý zaklínač nebo každý šermíř má svoje naučené pohyby. Zaklínači mají na dva způsoby boje. V podstatě jeden je proti humanoidům, humanoidním příšerám a jeden je proti zbytku. To si myslím tam taky bude. Ono těch bojů typu boje je víc. Věřím, že nám to ještě ukážou. Proti... Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak. Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně ctižádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Jdou sem. Připravte se. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horní nádvoří. Přesně tak. Eskele, Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To mám jít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. Tak, máme sledovat ukazatel na minimapě, budeme dál, otevřeme mapu jenom tak pro sichr. A tady vidět, co jsme prozkoumali, co ne. Poběžíme tam, kam máme. A mezi tím budeme likvidovat bandity. Jinak, jestli jsem neříkal, zaklínači, že jsou... Tady to je napsaný oprav, takže nepřátel můžeš řadit do sekvencí. Tak se pokusíme řadit do sekvencí, to se mi nepovedlo. Tak, a je to perfektní. Jinak Geralt je s přídomkem z Rivie a si původně tu z Rivie dodal pro větší efektivnost, když ho najímají, aby lidi mu víc věřili, protože už máte, že jste od někaď. Jinak samozřejmě, tak vám lidi víc věří, tak jinak samozřejmě všichni zaklínači jsou z Kaer Morhen. A zaklínačům není tak jednoduchý se dostat, musíte být to, čemu říkají dítě osudu. V podstatě, i když se k ním dostanete, musíte projít docela tvrdým tréninkem. A když projdete tvrdým tréninkem, hodně tvrdý, tak musíte projít ještě zkouškou kořenů, se to tuším jmenuje. Tyjo, teď jsem to úplně zapomněl, takový strašně důležitý název. A já ho vypustím. Každopádně musíte projít, což vám do vás napustí mutageny. A ty vás mutujou, máte, když to přežijete. Když to náhodou přežijete, máte rychlejší smysly, bystřejší sluch, zrak. A rychleji se pohybujete a mnohem víc vydržíte. Bohužel zaklínači jsou sterilní, to znamená nemůžou mít děti. Takže to je taková nevýhoda. A Geralt z Rivie, bílej vlk, a tou zkouškou prošel
ale série mutagenů, která mu byla podaná, byla upravená a v té zkoušce se něco zvrtlo. To znamená, zaklínači díky tomu, že projdou tady tou zkouškou, tak přijdou o emoce. Jsou to zabijáci bez emocí, mají akorát svůj kodex, který si každý zaklínač svým způsobem vybírá sám. A u Geralta se to nějak zvrtlo a emoce mu zůstaly. Což někdy nebylo řečeno, jestli to byla nebo nebyl záměr těch, co to dělali. Tak, tady máme nový styl, to je rychlý styl, to je styl kočky. Doteď jsme měli styl vlka, kočka je rychlá, takže je vhodná proti rychlým nepřátelům. Máme ho pod X-kem, takže změníme. Je vidět, že i ty pohyby se změnily. Tak, perfektní. Nahoře je vidět asi život, ještě něco. Y je vlk, to není problém, silný protivník. Tak, Geraltovi zůstaly city, díky tomu tak jako pak přežíval. A o to bylo zajímavější, protože to byl zaklínač, který často nad jednáním, nad svojí práci přemýšlel z morálního hlediska. Jinak knížky jsou docela drsný a někdy i docela populární. Něco si sláz a je po tobě. A krom toho ale teda musím říct, že knížky jsou úplně úžasný, perfektní příběhy. Já jsem se do nich opravdu zamlouval. Něco absolutně úžasného a doporučuji přečíst. Pokud nechcete přečíst, aspoň si to podívejte a na motivy těch knížek vyšel seriál. Ty příběhy jsou na motivy povídek. Takže určitě tak. Doporučuji se podívat. No, já myslím, že video už má docela solidní délku. To znamená, dokončíme tady asi sekvenci. A tam kousíček dál dojde k tomu, že se budeme rozhodovat, s čím budeme bojovat. Tam já to teda utnu. A když budete chtít vidět nebo druhý, hoďte mi to dolů do komentářů. Jinak zaklínač je RPGčko, to znamená docela příběhový, takže děláte spoustu rozhodnutí a budujete si nějakým způsobem svoji postavu, která teď přestože je oproti jiným postavám ve hře docela silná, tak ještě pořád se dá o hodně vylepšit, samozřejmě postupem času. Takže pokud jste hru někdo hráli, protože já jsem se dostal kousek, ale nějak zvlášť. Tak klidně mi napište nějakou radu, na co se zaměřit ze začátku. A pokud chcete nějaký rozhodnutí, tak samozřejmě něco nechám na vás, něco si nebudu sám. Jinak pokusím se tu hrát takovým způsobem, jaký si myslím, že by to napsal Sapkowski. To znamená, sice si budeme otvírat příběh, ale ty základní rozhodnutí se pokusím udělat takovým geraltovským způsobem, řekněme. To by byl asi nejlepší, to bude asi nejlepší způsob. Cípni, parchante! Tu máme jednoho. Zaměříme se prvně na silný. Přece jenom ty dávají větší rány. Já si promeškávám nějakou správnou chvíli na ty poslední útoky, že? Jinak pokud se tam objeví ve hře nějaká postava z knížky a já o ní budu něco vědět, kam ji zařadit, mě vám o ní něco řeknu. Pokusím se to tím způsobem opravdu informativním, že hra může být jen zábavná, ale i docela pěkná. A
Když už, tak už, ať se dozvíme něco navíc. Je pravda, knížku už jsem četl, je to trošku delší dobu, takže pokud se v něčem spletu, tak se omlouvám, ale snad to nebude moc. Jinak Tris Ranuku je mimo jiné taky bývalou milenkou Geralta z Rivie. To mě podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liších kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Tris má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjistit, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen obhlédnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Tris, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. No, já myslím, že tady je akorát čas a hru uložím. Prázdná pozice. A tímto se s váma rozloučím a budu se těšit u dalšího, ať už zaklínače nebo něčeho jiného. Tak jo, zatím. Čau.